Měříš tlak, ráno vidíš 145/90, vezmeš tabletku, za hodinu 130/85. K večeru se to zase zvedá. A tak každý den. Měsíc za měsícem, rok za rokem. Tabletka snižuje čísla, ale pocit, že něco není v pořádku, ten nezmizí. Ráno těžká hlava, prsty stuhnou v noci, občas hučí v uších. Zní povědomně? Už několik let se zabývám klinickými studiemi na téma cév a tlaku. A zaujala mě jedna věc. Existuje celá řada dat, randomizované studie, metaanalýzy, stovky účastníků o přírodních prostředcích, které nefungují místo tablet, ale vedle nich na jiné úrovni. Tabletky udržují tlak a tyto prostředky pomáhají opravovat to, co způsobuje jeho zvýšení. Jedno z nich. V Japonsku se jí každý den, po staletí, v metaanalýze ukázalo snížení o 16 jednotek horního tlaku. 16. To je výsledek, se kterým si neporadí každý lék z lékárny. Vybral jsem 8 takových prostředků, seřadil je od slabých po silné a pro každý jsem rozebral mechanismus, co konkrétně dělá látka s tvými cévami na úrovni buněk. To není seznam typu pijte heřmánek a bude dobře. Tady je biochemie, konkrétní molekuly, konkrétní čísla z konkrétních časopisů. Všechno, o čem mluvím, publikovaná klinická data. Ale nejsem lékař a tohle není doporučení. Než něco změníš, promluv si se svým doktorem. Po 50 se tepny zpevňují, přibližně o 10 až 15% každých 10 let. Zdá se to málo, ale pojďme se podívat, co za těmito procenty stojí. Uvnitř každé tvé cévy je tenoučká vrstva buněk, nazývá se endotel. Jeho úkolem je produkovat oxid dusnatý. Zní to jako něco z učebnice chemie, ale tato molekula rozhoduje, zda budou tvé tepny měkké a široké, nebo tvrdé a úzké. Oxid dusnatý říká stěně cévy, uvolni se, pusť krev klidně. Když je ho dost, tlak je normální. Když ne, céva se stahuje, krev se tlačí s obtížemi, srdce musí pumpovat silněji. A máme tu hypertenzi. S věkem tento endotel začíná selhávat. Volné radikály, agresivní molekuly, vedlejší produkt běžného metabolismu, poškozují membrány endotelových buněk. Buňky se poškozují, oxidu dusnatého ubývá. Ještě se přidává zánět. Poškozené části stěny uvolňují signální molekuly, na ně se nabalují imunitní buňky, tuk, vápník a už se formuje plát. Představ si starou vodovodní hadici. Kdysi se ohýbala na všechny strany, ale teď praskla. Pokryla se z vnitřní strany vápnem a sotva propouští vodu. To je tvoje tepna za 20 let bez péče. Beta-blokátory, inhibitory angiotenzin konvertujícího enzymu, dělají důležitou věc. Snižují tlak tady a teď. Cévní mozkové příhody a infarkty se dějí kvůli výkyvům a tabletky tomu brání, ale neopravují samotný endotel. Nevyvolávají poškozené buňky, aby znovu produkovaly oxid dusnatý. Neodstraňují zánět ze stěny tepny. Tabletky drží čísla, ale stěna se dál degraduje. A tady se přírodní prostředky stávají užitečnými, jako doplněk k tabletám, ne místo nich. Mohou fungovat níže, na úrovni, kterou tabletky nezasahují, na úrovni samotné cévní stěny, jejich buněk, její schopnosti regenerace. Tady jsou zapojeny konkrétní biochemické reakce, které lze reprodukovat z kumavce a měřit. Lidé, kteří to zkoušejí, obvykle popisují to samé. Po několika týdnech přestává být hlava ráno vatová, netlačí na týl, prsty na rukou v noci nezatuhnou. Jako by někdo uvolnil těsný obruč na hlavě. Krev začala proudit volněji. Mátový čaj. První, co ti doporučí na jakémkoliv fóru o tlaku. A není to náhodou. Mentol, hlavní složka máty, je monoterpen, který uvolňuje hladké svaly cév. Dělá jednoduchou věc. Blokuje vápníkové kanály v svalových buňkách arteriální stěny. Vápník přestává pronikat dovnitř. Sval se nemůže stáhnout, céva se rozšiřuje. Asi 20 až 30 minut po silném mátovém čaji opravdu cítíš, jak se ti uvolňuje ve spáncích. V časopise Phytotherapy Research v roce 2020 publikovali práci na 64 dobrovolnících. Mátový extrakt 8 týdnů. Systolický tlak se snížil o 3 až 4 jednotky.
Mírně, ale znatelně. Problém je jinde. Mentol se v játrech metabolizuje rychle. Za 2 až 3 hodiny se cévy vrátí k původnímu tonusu. Rozšiřuje především malé, periferní cévy. Velké tepny, které určují hlavní tonus tlaku, zasahuje málo. Je to jako větrat místnost, aniž bys opravil ventilaci. Půl hodiny je čerstvo, pak zase dusno. Jak užívat? 2 čajové lžičky sušené máty na sklenici horké vody. 7 až 10 minut, 2krát denně. Pokud bereš tabletky na tlak, řekni lékaři, protože mentol může přidat k jejich efektu a tlak může klesnout příliš silně. Hodnocení 3,5 z 10. Máta je příjemná a bezpečná, ale funguje na povrchu. A dál v seznamu jsou prostředky, které se dostávají k příčině. Všichni si myslí, že heřmánek je o pít a usnout, ale s tlakem funguje jinak. V heřmánku je apigenin, to je flavonoid, a ten zpomaluje enzym cyklooxygenázu. Když je cyklooxygenáza méně aktivní, v krvi klesá hladina tromboxanu. Tromboxan, to je ta věc, kvůli které se trombocyty slepují a cévy se stahují. Méně tromboxanů, trombocyty jsou klidnější, krev je tekutější, malým cévám se lépe propouští. Večerní tíha v nohách odchází. To je jeden z prvních příznaků, že mikrocirkulace se zlepšila. Časopis Journal of Ethnopharmacology, rok 2019, 52 lidí. Extrakt heřmánků, 8 týdnů, dolní tlak klesl o 4 jednotky. Dolní, ne horní. S horním tlakem má heřmánek takové vztahy, protože apigenin funguje na úrovni malých cév a tekutosti krve. A velké tepny, ty, které odpovídají za systolický ukazatel, téměř nezasahuje. Jak připravit? 3 polévkové lžíce suchých květů na 300 ml vody. 15 minut pod pokličkou, sceďte. Pijte hodinu před spaním. Kdo užívá léky na ředění krve, pozor. Heřmánek zvyšuje jejich efekt a riziko krvácení roste. Bez konzultace s lékařem nezačínejte. Hodnocení 4 z 10. Heřmánek je užitečný pro tekutost krve a malé cévy, ale horní tlak mu není po chuti. Dál je prostředek, který zasahuje do jiné oblasti. Přímá antioxidantní ochrana buněk, které vystýlají tepny zevnitř. V zeleném čaji je látka s dlouhým názvem epigallocatechin galát. Zapamatujte si alespoň první 2 slabiky, protože to je jeden z nejvíce studovaných přírodních antioxidantů. Dělá toto. Proniká dovnitř buňky endotel a chrání před volnými radikály enzym, který produkuje oxid dusnatý, endotelovou syntázu oxidu dusnatého. Když je tento enzym v pořádku a funguje, oxidu dusnatého v cévě je více, stěna se uvolňuje, tlak neskáče. V podstatě zelený čaj chrání tu továrnu, která dělá tvé tepny pružné. Metaanalýza z roku 2020 v časopise Nutrients, 24 studií celkem, ukázala -3 až 4 jednotky systolického tlaku při pravidelném pití. Upřímně řečeno, to je málo a chápu proč. Bioavailability epigallocatechin galátu 5%, ne víc. Žaludeční šťáva ho ničí dřív, než se stihne vstřebat. Látka je skvělá, ale na potřebné místo se dostává s obtížemi. Jako zalévat zahradu hadící s dírou špendlíku. Jak správně pít? Listový čaj, ne sáčky. A nezalévejte vařící vodou. Teplota 70 až 80 stupňů, jinak se epigallocatechin galát rozpadá. 3 až 4 šálky denně, lépe půl hodiny před jídlem. Na prázdný žaludek je vstřebávání o něco vyšší. Ti, kdo užívají léky s železem nebo antikoagulanty, by měli probrat s lékařem. Katechiny vážou železo a ovlivňují srážlivost. Hodnocení 5 z 10. Dobrá základní ochrana pro endotel každý den, ale omezená špatným vstřebáváním. Další prostředek tuto problém nemá a k antioxidantnímu efektu přidává něco dalšího. Přímý vliv na tonus cév prostřednictvím stimulace oxidu dusnatého. Tady jsou 2 účinné látky a každá táhne na svou stranu. Oleokantal, ten potlačuje zánět ve stěně cévy blokováním cyklooxygenázy prvního a druhého typu.
Mechanismem je podobný ibuprofenu, mimochodem. Vědci to objevili a byli dost překvapení. Druhý, hydroxytyrosol, spouští řetězec signálů prostřednictvím enzymu s názvem fosfatidylinozytol trikináza a na konci tohoto řetězce zvýšená produkce oxidu dusnatého. Jedna látka potlačuje zánět, druhá rozšiřuje cévu. Pracují paralelně, navzájem si nevadí. Studie z American Journal of Hypertension, rok 2012. 24 žen s mírnou hypertenzí, 4 měsíce diety s olivovým olejem bohatým na polyfenoly, horní tlak -8, dolní -7. Závažná čísla, ale je tu nuance. 4 měsíce. Olivový olej funguje pomalu. Polyfenolům potřebují čas, aby se nahromadili v tkáních a přestavili metabolické dráhy. Pokud potřebuješ efekt za týden, tohle není tvá volba. Jak používat? 2 polévkové lžíce denně, právě prvního studeného lisování, extra virgin, na lačno nebo do salátu. Smažit na něm nelze. Teplota nad 170 stupňů zabíjí polyfenoly a ty dostaneš jen kalorický tuk bez prospěchu pro cévy. Pokud užíváš léky na tlak nebo ředění krve, upozorni lékaře, olivový olej zesiluje oba efekty. Hodnocení 6 z 10. Dvojitý mechanismus, dobrá data, ale pomalý start. Další seznamuje zázvor a ten zapojuje jiný řídící mechanismus tlaku, na který olej nedosáhne. Zázvor. To je gingerol a shogaol, 2 fenolové sloučeniny. Fungují jako přírodní blokátory vápníkových kanálů, podobně jako máta, ale silněji a s přídavkem. Kromě uvolnění svaloviny cévy, gingerol posouvá rovnováhu mezi 2 látkami v krvi. Zvyšuje hladinu prostacyklinu, ten rozšiřuje cévy a brání trombocytům slepovat se, a snižuje hladinu tromboxanu, ten dělá přesný opak. Srdci se lépe tlačí krev a pokud si dříve lapal po dechu po druhém patře, za pár týdnů si všimneš, že výstup je snazší. Metaanalýza z Phytotherapy Research, rok 2019, 6 studií, více než 300 lidí, -6 jednotek systolického tlaku. Pro přírodní prostředek je to slušný výsledek. Ale zázvor má vedlejší účinek, který mnohé odrazuje. Gingerol zvyšuje produkci žaludeční kyseliny. Kdo má gastritídu nebo reflux, po týdnu aktivního užívání může začít pálení žáhy. A to není drobnost, ale skutečný diskomfort. Jak užívat? Kousek čerstvého kořene velikosti článku palce, nastrouhat, zalít sklenicí horké vody, vymačkat půl citrónu, nechat 10 minut louhovat. Pít po jídle, ne na lačno. Prázdný žaludek gingerol dráždí více. Kdo užívá léky na ředění krve nebo beta-blokátory, určitě k lékaři. Zázvor zvyšuje antikoagulační efekt a může zpomalit puls ještě více. Hodnocení 6,5 z 10. Dobrý blokátor vápníkových kanálů s bonusem v podobě prostacyklinového posunu, ale žaludek omezuje dávku. A následující prostředek taková omezení nemá a funguje na jiném patře. Ne s vápníkovými kanály, ale s hlavním zánětlivým přepínačem organismu. Kurkumin. Žlutý polyfenol z kurkumy blokuje bílkovinu, která se nazývá jaderný faktor kappa B. To je jako centrální vypínač zánětu v těle. Když je zapnutý, buňky vyhazují desítky zánětlivých molekul najednou. Kurkumin ho vypíná. Zánět ve stěně tepny ustupuje, poškozené buňky endotel přestávají být neustále napadány a mají šanci se obnovit a znovu produkovat oxid dusnatý. Kromě toho kurkumin brání oxidaci špatného cholesterolu, právě oxidovaný cholesterol se lepí na stěnu cévy a začíná tvořit pláty. Metaanalýza z roku 2023 z časopisu Clinical Nutrition potvrdila, při dlouhodobém užívání 12 týdnů a více, kurkumin výrazně snižuje dolní tlak a zlepšuje průtokovou dilataci, tedy schopnost tepny se rozšiřovat v reakci na zvýšený průtok krve. To je objektivní marker zdraví endotel, to se nedá podvrhnout. Kurkumin má jeden slavný problém. Bioavailability žádná. Organismus vylučuje až 97%, než stihne využít. Ale, a tady vstupuje černý pepř na scénu,
Jeho alkaloid piperin blokuje ty enzymy v játrech, které rozkládají kurkumin. Výsledek? Vstřebávání vzroste 20krát. Bez pepře je kurkuma vyhozené peníze. Jak připravit? Čajová lžička kurkumy, dobrá špetka čerstvě mletého černého pepře, půl lžičky kokosového oleje, kurkumin je rozpustný v tucích, bez tuku se neabsorbuje. Promíchat, užívat 2krát denně s teplým jídlem. Na antikoagulantech nebo lécích na tlak bez lékaře nezačínejte. Kurkumin zesiluje oba efekty. Hodnocení 7,5 z 10. Kurkuma zasahuje do kořene zánětu a chrání cholesterol před oxidací. Silná věc. Ale existuje prostředek, který funguje na jiném principu. Přímo ovlivňuje hormonální systém, který řídí tlak, zhruba tak, jak to dělají lékárenské inhibitory angiotenzin konvertujícího enzymu. Nekasie. Právě ceylonská, a tady rozdíl není v snobismu, ale v bezpečnosti, ale o tom za chvíli. Skořicový aldehyd, hlavní účinná látka z kořice, potlačuje angiotenzin konvertující enzym. Pro pochopení, tento enzym bere relativně neškodný angiotenzin prvního typu a přetváří ho na angiotenzin druhého typu, nejmocnější hormon, který zužuje cévy v těle. Lékárenské inhibitory tohoto enzymu, jedna z hlavních skupin léků na tlak. Skořicový aldehyd dělá to samé, jen jemněji. Angiotenzinu druhého typu v krvi ubývá, tepně přestávají dostávat příkaz zúžit se, tonus klesá, tlak se snižuje. K tomu skořicový aldehyd zpomaluje ten samý jaderný faktor kappa B, co kurkumin. Zánět ve stěně cévy také slábne. Umbrella Review z roku 2024 z časopisu Nutrition, Metabolism and Cardiovascular Diseases shromáždil data několika metaanalýz. -6 jednotek systolického tlaku, -3 až 4 diastolického. Japonské výzkumníci zvlášť poznamenávají, že z kořice také zlepšuje citlivost na inzulín a normalizuje cholesterol. A u těch, kterým je přes 50, tyto 3 problémy obvykle chodí v balíku. Proč ne první místo? Výsledek se hromadí dlouho, 8 až 12 týdnů do stabilního snížení. A efekt silně závisí na tom, jaký tlak byl na začátku. Čím vyšší, tím znatelnější snížení. A u těch, kteří mají tlak jinak v normě, z kořice téměř nic nemění. Jak užívat? Půl lžičky z kořicového prášku 2krát denně. Do kaše, do teplého kefíru, do mléka. Na obalu by mělo být napsáno Ceylon nebo True Cinnamon. Kasie, ta, co se prodává ve většině obchodů, obsahuje hodně kumarínu a při každodenním užívání poškozuje játra. Ceylonská z kořice kumarinu téměř neobsahuje. Ti, kdo užívají léky na snižování hladiny cukru v krvi nebo inhibitory angiotenzin konvertujícího enzymu, k lékaři, z kořice zesiluje efekt obou. Hodnocení 8,5 z 10. A jsme u čísla 1. Prostředek, který získal nejvíce klinických dat a výsledky jsou otevřeně silné. Když rozdrtíš stroužek česneku, enzym alináza přetváří aminokyselinový derivát alín na alicín. Alicín, to je ta pracovní látka a zasahuje hned do 3 cílů. První, alicín aktivuje enzym cystathionin gamaliázu a ten začíná produkovat syrovodík. Syrovodík, plyn, který uvolňuje stěnu cévy. Funguje paralelně s oxidem dusnatým, ale přes jinou molekulární dráhu. 2 uvolňující signály současně. Céva reaguje silněji, než na každý zvlášť. Druhá. Alicín potlačuje angiotenzin konvertující enzym. Ten, na který cílí receptorové inhibitory. Angiotenzinu druhého typu v krvi ubývá. Tepny nedostávají příkaz zúžit se. Třetí. Sloučeniny obsahující síru z česneku, dialyl disulfid a dialyl trisulfid, neutralizují volné radikály přímo ve stěně cévy, chránící buňky endotel od poškození. To je ta antioxidantní ochrana, kterou zelený čaj dává s 5% účinnosti a česnek dává s mnohem lepší bioavailability. 3 mechanismy. Céva se rozšiřuje, hormonální signál na zúžení klesá, stěna je chráněna před zničením. Žádný jiný prostředek v tomto seznamu nepokrývá všechny 3 úrovně najednou, proto je česnek na prvním místě. Metaanalýza z roku 2025 z časopisu Annals of Biomedicine. 12 studií, více než 700 lidí.
minus 8 jednotek systolického, minus 4 diastolického. To jsou průměrná čísla u všech účastníků. U těch, kteří už měli zvýšený tlak, je výsledek ještě silnější. Raná metaanalýza na této podskupině zaznamenala minus 16 jednotek systolického tlaku. 16. Porovnej s 3 až 4 od máty a zeleného čaje. Rozdíl je obrovský. V Japonsku je fermentovaný česnek jedním z nejoblíbenějších doplňků pro lidi po 50. Japonský vědci z Hirošimské univerzity podrobně popsali, jak při fermentaci vzniká S-alylcystein, sloučenina, která se vstřebává lépe než čerstvý alicin a nedává ten ostrý zápach, kterému se mnozí vyhýbají. Lidé, kteří se účastnili studií, říkají to samé. Po 3 až 4 týdnech se ranní tlak vyrovnává, bolesti hlavy a hučení v uších ustupují a návaly krve do obličeje, častý společník nestabilního tlaku, se objevují čím dál méně. Hodnocení 9,5 z 10. Začni s česnekem. Každé ráno 1 nebo 2 stroužky, rozdrtit nožem na plocho a nechat při pokojové teplotě 10 minut. Těch 10 minut není zanedbatelných. Alináze potřebuje čas, aby se alín přetvořil na alicín. Pak to spolkněte se hožičkou medu nebo olivového oleje. Nemusíte žvíkat. Po týdnu přidej jedno z 2. Buď ceylonskou skořici, nebo kurkumu s pepřem. Ne obojí najednou. Vyber tu, která je blíž tvé situaci. Pokud kromě tlaku kolísá cukr, vezmi skořici. Pokud bolí klouby a jsou známky chronického zánětu, kurkuma bude užitečnější. Pro úplnost přidej olivový olej prvního lisování, 2 polévkové lžíce denně, 3 až 4krát týdně. V ostatní dny zelený čaj. Připomínám, to všechno je doplněk k tomu, co předepsal lékař, ne náhrada. Pokud užíváš léky, prober to s doktorem, než začneš. Co čekat po čase? Za 5 dní začne ranní tíha v hlavě ustupovat. Za 1,5 až 2 týdny se tlak stane stabilnějším, výkyvů bude méně. Za 3 týdny prsty přestanou stuhnout v noci. Za měsíc až měsíc a půl uvidíš stabilní snížení průměrných hodnot na tonometru a to už bude znatelné jak tobě, tak lékaři. Klíč – stálost. 3 dny pít a přestat nebude fungovat, jako nefunguje čištění zubů 1 týdně. První dny může být mírný diskomfort v břiše, česnek způsobuje nadýmání, kurkuma někdy uvolňuje. Obvykle to přejde za 3 až 4 dny, organismus si zvykne. První a hlavní. Nepřestávej brát tabletky, které předepsal lékař. Přírodní prostředky fungují pomalu a náhlé vysazení antihypertenziv může skončit hypertonickou krizí. To nejsou žerty. Nekupuj česnek v kapslích s označením bez zápachu. Zápach, to je alicin. Není-li zápach, není účinná látka. Pokud je čerstvý česnek úplně nesnesitelný, hledej fermentovaný extrakt s uvedeným obsahem S-alylcysteinu, jediná forma bez zápachu, která přitom funguje. Neber první skořici, která ti padne do oka v obchodě. S 90% pravděpodobností je to kasie a ta obsahuje hodně kumarínu, látky, která se při každodenním užívání hromadí a poškozuje játra. Ceylonská skořice stojí o něco víc, ale kumarinu v ní téměř není a je bezpečná pro dlouhodobé užívání. Kurkumu nesyp do vařící vody a neházej do rozpálené pánve. Kurkumin se rozpadá při vysokých teplotách. Přidávej do již hotového teplého jídla nebo dělej pastu s olejem a pepřem. A nezačínej všech 8 prostředků najednou. Jejich antihypertenzní efekty se sčítají a pokud k tomu přidáš léky, tlak může klesnout příliš prudce. Nízký tlak je nebezpečný stejně jako vysoký. Tvé cévy umí regenerovat, endotel se obnovuje. Pokud odstraníš trvalý oxidační stres a snížíš zánět, nové buňky vyrostou zdravé a znovu začnou produkovat oxid dusnatý. Ještě před 10 až 15 lety se považovalo, že tvrdé tepny po 50 to je navždy. Výzkumy posledních let ukázaly, že ne. Proces lze zpomalit a částečně obrátit. Česnek, skořice, kurkuma. Naši předci jedli to tisíce let. Nevěděli o alicínu a jaderném faktoru kappa B, ale pozorovali výsledky. A my teď známe mechanismus. Zkus to 30 dní. Pořiď si sešit, každé ráno, hodnoty tonometru a pocit na 10bodové škále.
Po měsíci se podívej na graf a ukaž ho svému lékaři, ať vidí dynamiku. To není náhrada návštěv u doktora, ale to, co můžeš dělat mezi návštěvami, abys pomohl svému tělu regenerovat. Pokud bylo video užitečné, přihlas se, dej like, pokračuji v rozboru klinických dat o přírodních prostředcích a další díl už se připravuje. Děkuji za odběr a like pod videem.